Ljudobraca, ljudobračke, vitajte u došao ovdje. Ne sam tada s ljudobračkom. A ja sam Vite, zahrajem vám krvavou pohádku. To každopádně, která se jmenuje Jurský park. A tady půjdeme nejdřív do křížilny. Ježiši, proč se točí? Tady máme samé spinosaury. Ježiši, třeba tebe bychom mohli upravit. Dinosaurus, akorát vykřížený. Hlavička, jako by mohla být hlavička. Jaká se ti líbí? Tahle určitě ne. Tahle? Možná trošku ne. No, tak jo. Tak ji dáme. Teď půjdeme na vocásek. Jaký se ti bude líbit? Ten špičatý, jo, ty bohužel ty. Takže špičku, ne, tohle není špička, Ježíši, co jsem to dal. Ježíši, pro pána boha. Teď zkusím nějaké čelíčko, nevím, jak bude dlouhé vdo, to bude nám rozkazovat baterka. Takhle. Nebo ještě Stegosaurus, Spinosaurus, Ankylosaurus, tak co? Tak Ankylosaurus, nebo tady ještě normální dinosaurus. Ty nevíš, jak se s tím dělá, takže bohužel kvůli tobě ty si chtěla asi dát Pinkík, Ankylosaurus a teď ho uložíme. Brrr. Klíčový dinosaurus. Znamená no tak dáme asi jinou hru, jestli tě bude bavit. A nebo tady půjdeme do dvojkurského parku, ztracený svět a stala vista. Matěj. Já tady dělám hluparně, aby oni byli rádi, ty youtuberáci jedni. Hele. Ježiši. Jdeme youtuberářit. Jestli víte, tak děkuju panovi Hausovi za to, že my hrát na kempu bude, jmenuje se to Craft Camp, můžete za ním jet, já tam nebudu a jestli budete mít štěstí, tak možná, že jo, ale to byste museli mít štěstí jedničky. Tady bych šel na jedničku a teď jaký svět tady? Stegáč, otevřená bříž, auto, Stegosaurus, takže fly of sky. Ne, tohle mě docela baví. No tak, třeba příště. Tak jo. Tak třeba příští video. Tohle video bude moje. A nebo taky zítra. No zítra, 3 minuty. Středa? Ta jo, středa. Ne, do kolika tady dneska seš? Nevím. No někde kolem večera, zítra večer tady už nebudu. Ježiši, ten je nudný, kde pan je. Protože jdu na dovolenou. Budu se pařit v autě. Ježiši. A kde kam jedem? Nevím. Do hořících lesů, do Chorvatska. Ježiši, to mi nemusíš říkat tisíckrát. Youtuberáci mají krásný život. To se přiznám. Ježiši, on se bojí. Tyjo. To je miminko. Takže to je jako v ostatních hrách potřebujeme využívat postavy. No tak, skoč, černochu, skoč, hopla. Ona mi to natáčí, já to vím, 100%. Akorát tady to prostě se mi hodilo. Teď jdu takhle, to člověka tam nechám. Teď třeba bych mohl nějakého Dilophosaura. Dilophosaurus. 44 minut.
Ne, tak to já nestihnu to video. Moje video může být maximálně 12-minutové 0 sekund. Jinak mi už nedovolí video. A to by znamenalo, že bych ho musel vymazat a udělat nové. Jo, rozbil jsem to. Jdu si tam takhle. Tady bych mohl skočit. Skočil jsem, tak si tady dám ženskou. A jo. Kde je ten srp? Ty fukus, on je ještě tady. Ten mrňavej. No tak, jdi nahoru, hopla. Jupi, já už si tady. A hele, kde to seš? Já se odskočím. Nemůžeš. Proč se nedočil na záchodě? Bohužel, teď jsem tady já, ale pořád natáčím video, takže nebudu. O 6 minut, to je možná už je dobré, to je dobré pořád, 6 minut. Skoč, jupí, ten pouští a já mu tady schodím žebříka. No tak, a teď si můžu po něm vylíst. Ježiši, to je, co to je za komsognáta, jdu ho zbít, no tak já tě zabiju, ty komsognáte. Ha, a už jsou tady zazděný, což se mi hodí, tady potřebuju nějakou týpka s pistolkou nějaký, jo? Třeba tebe. Tak co to máš? Ne, nedělej mi zvuky, moje video pak bude neradu, nedělej mi zvuky, moje video se pak poblije. Bohužel, tady ten člověk mi dělá starosti. Bohužel, pánové a dámy a lajkáci, budete muset být tady hrůza. Já tady budu zatím. Uvítaň, jsem nechtěl říct hráče a hráčky, ale chtěl jsem říct legáci a legačky. No tak, stavěj černochu, stavěj. Tak promiň, no už to je stěšený. No tak, ty nejsi černoch přece. No ale jak mám vydržet tady 15 minut, když si kecaš do tablete? Hele, to není kecání do tabletu, to uvidí všichni na světě, který žijou a který mají rádi youtubery. Promiňte, tohle neslyšte, ale mě se tady rozpouští vajíčka vajevaně. Ještě to... No tak ježiši, a teď se mi ještě zasekne hra. To snad ne, to nemyslej vážně. Ne, ty jedna ženská. Mazano. Jupí, takže si přešla po tomhle másle. Teď půjdeme. Ne, ježiši, budu si někoho, kdo se umí hrabat v hovnech. Třeba tady. Jednu mraňavku. Příští video. Teď už ti to řekám celý den. A to nejde. Ne, ježiši, zase to teče. Promiňte, zase další vajíčka. Je, tady je další hovno. Ne, promiňte, že jsem řekl něco prostýho, ale tohle to prostě. Se tomu jinak nedá říct, vždyť se to tak jmenuje. Hele, nešikanuj mi černocha, nešikanuj mi ho. Jo, hrab se v malých hovnách, hrab se, ježiši, vajíčka, to budu muset rychle tohleto, ježiši, černochu, potřebuju tě teď, no tak zabij toho jednoho malýho. Stopuj, ježiši, ty neumíš stopovat, co je to za černoch, který neumí stopovat, no tak stopuj, doufám, že toto video bude kvalitní. A jestli nebude, tak jsme se zmýlili. Tak točíme znova, veď. Já si kouknu na
video 9 minut. Docela dobré pro vás. A hned mi lohlo. Teprve 9 minut. Od teprve 9 minut točíme. Neboj se. No tak vyfoť to ty jeden. No tak foť to. Jo, tak si jdeme kouknout na jeho selfiečka. Selfiečko, ježiši, co je to za člověka. Bohužel, že jsem neudělal nějaký míň rozcapenej hlas, tak bohužel, já to udělám nějak, že bude se tady hrát písnička, to udělám ve funkci toto videa. Ježiši, co je to za... Ty jo, oni jim pokazili ohýnek. Hele, nezlobte se na mě, ale už je 10 minut, 11. Mohlo by to... Ježiši, další vejca! Ne. Ježiši, co je to za vrtulník? Jupi, a už